To celou soutěž. V každém případě jsme moc rádi, že jste tady, kluci. Tak a jste tady druzí ve třídě jedna. A Mirko, nedá mi to, aspoň tam strčí mikrofon. Místě, absolutně. Tak auto už funguje. Auto už skoro funguje. Skoro. To slyšíte nějaký ťukání a tam nějaký kovařík tam ťuká. No, tak. Já myslím, to je zvuk závodního vozu. Úplně tak jako to není zvuk závodního vozu. A to je zvuk kravičku tady. Suzuki nám odjíždí a přijíždí nám Porsche 911. Druhé místo do Kladna. Porsche 911, bohužel opět jenom v rámci Super League.